Centrum pro integraci osob se zdravotním postižením má důstojný objekt. Po mnoha letech přesouvání našel zázemí v nově opravené budově za 38 milionů korun v Hradci Králové v Jekoších. V této budově se dá nalézt velký multifunkční sál, který nám bude sloužit pro sportovní akce. Máme tady řadu stolních tenistů, takže tam se vejdou 4 stoly, takže ten sport, potom ty vzdělávací akce, semináře, mohou tady využít posilovnu, kterou máme velice slušně zařízenou, mohou využít rehabilitační místnost. Nová podoba centra je architektonicky citlivě zpracována. Tak vzhledem k tomu, že jsme dostali zadání, které se týkalo rekonstrukce a přístavby, tak myslím si, nejcitlivějším momentem bylo dobře zrekonstruovat a citlivě ten objekt bývalé obecné školy a k němu navrhnout decentní přístavbu, která by v sobě obsahovala ten multifunkční sál. A to se doufám povedlo a hlavně se povedlo zachovat takovéto genius loci toho místa, které je obklopenou zahradou a je ta budova hezky zasazená v tom kontextu Jekoš. Takže to bych asi viděl jako takovým největším těžištěm té práce. Podobné centrum pro integraci osob se zdravotním postižením není na žádném dalším místě v České republice. Při akcích se budou v tomto zařízení setkávat zdraví občané se zdravotně postiženými. Občané tady naleznou také veškeré potřebné informace v oblasti sociální, případně finanční, ale také v oblasti bariér a pracovního uplatnění.